Pomsta. Je tady Pomsta a další vaše objednávka. Na telefonu už je Lenka. Lenko, ahoj. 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 Tak co pak se děje? Mně se furt stírá jeden kluk, píše mě prostě intimní nechutný SMSky, nevím vůbec, kde na mě vzal telefonní číslo a já bych prostě nechtěla, aby se to můj kluk dozvěděl. Jasně. Abych prostě z toho měla nějaké problémy, no tak já bych se mu chtěla nějakým způsobem pomstít. Dobře, něco vyzkoušíme, vydrž na telefonu, OK? To je pan Rich. Jo. Dobrý den, dobrý den. My reagujeme na vaši objednávku předplatného našeho nového časopisu, který je prostě jako měsíčníkem a vy jste prej projevil zájem, že jako chcete pravidelně ho odebírat. Počkejte, co to vlátáte, to, já jsem se nic neobjednal. Ale vy to chcete, vy to ještě nevíte, že to chcete. Prosím vás, já bych si nějakou zrandu, já vám říkám už teď, že rovnou můžeme skončit, já žádný časopis nechci. Ale já slibuju, jenom se začtete do první stránky, tak slibuju, slibuju, že budete náš měsíčník doslova milovat. Prostě to si zamilujete, jako. Hele, já jsem si nic nepředplatil. Ale, tak to zařídíme. Stačí jedna složenka a časopis vám bude chodit každý měsíc domů. Ale já nechci žádný časopis. Ale, jak, vy nechcete být cool? Vy nechcete, aby vás všichni milovali? Vy nechcete vypadat sexy? Hej, co to vládáte? Kdo mě má milovat? Všichni, protože kdo je v kurzu, ten čte trable moderní ženy. Jo, a čekají vás spousty rad, jak bezbolesně třeba jako nepříjemně odstraně nepříjemný chloupky na nohou. Ale zase se asi spletli, pochopte, já jsem chlap, ne ženská. A dozvíte se třeba, no ale podívejte se, tak dozvíte se třeba, jak jako partnerovi uvázat kravatu. Tak já tyhle, mi připadá, že jste asi nemocnej, já žádnýho... Ale nebo teď mě napadlo, počkejte, to se vám bude líbit. Super triky na vaší celulitídu. Ne, jsi se fakt magor. Teď mě napadlo to pravý. Co takhle naše aktuální téma? Slyšíš, mrzí. Ale jo, aktuální téma a to je, jak konečně zažít v posteli s chlapem skutečný orgasmus. Ty jsi snad zešílel, ne, ty vole, slyšíš mě? Já jsem chlap, ne ženská. Ale to přece vůbec nevadí, že jste chlap. No ty vole, to teda vadí. Já si nehodlám holit nohy, ty vole, chlupy nebo co z nosu. Jaký orgazmy, ty vole, s chlapem, ty jsi se zbláznil asi, ne? Podívejte se, ale přece v životě se má zkusit všechno. Nech si to zkusit, kluci. Že jsem normálně zbláznil, jestli nějaký pošálený nebo co ne. Otravujete mi život, ale zbavte si ten časopis, zjďte se ho někam, mě to prostě vůbec nezajímá. Jasný? Pomsta je sladká. Tak přesně takhle, frajere, jsi otravnej ty. Kdo tam je? Víš, kdo já jsem Lenka a ty jsi ten magor, který mě posílá pořád ty hnusný, oplzlý SMSky. Takže jsem se rozhodla, že se ti pomstím. A jestli ti to nestačilo, tak všechny ty tvoje nechutný SMSky mám uložený v mobilu. A můžu s tím jít klidně na policii, protože já si kvůli nějakému ubožákovi nenechám zničit vztah. A už mě neotravuj. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.